Ahoj, pojď se vám hlásí doktor se s dalším dílem ze hry Kingdom to Crowns DLC Deadlands. My tady máme před sebou portál, na který jdeme zaútočit. Já jsem tady postavil pár zdí, jdeme zaútočit? Počkej. Oh, no, ona půjde vlna. OK, tak nejdeme zaútočit. Zlověstná hudba. Wow. Jo, máme tu, anebo rovnou... Kurňa. Je to zlověstná hudba? A jo, jdeme zaútočit. Zlověstná hudba, nezlověstná hudba. Mně je to jedno. Jdeme na to. Kurňa, ale já potřebuju tohle, sakra. Ein, zwei. A jdeme. Někdo to musí dotlačit, hoši. To je tak pitomý, jak je to tady daleko strašně tohle z toho. Jak jsou tady ty sudy. Zápalný daleko, to je hrozný, tyjo. Máme tady balistu teda, ano. Dej sem prachy. Dík. Už tady někdo štěká, to už možná útočíme asi, že jo. No jasně, to už útočíme. Zapte je, výborně. A já doufám, že se nestane, že půjde vlna do vlny. Vlna a portál. Po zničení portálu vlna a... Ajajaj. No dobrá, hele, tady jdou posily. Shite. 1, 2, 3, 4 lučišníci posily nám tady jdou. Hoši, máte to? Máte všichni peníze rytířové? Rytířové mojí? Ano, vypadá to, že... A jeden neměl, ok. Ještě někdo? Ne, dobrý. Všichni mají, ok, máme peníze. Hoši. Připravte se na to. Hele, sudy, dělejte, válejte. Válejte sudy, teda jako vy ne, ale dovalte ty sudy, tak. Vždycky si říkám, že je dobrý dávat ty příkazy, řekněme, srozumitelně. Řeknu svým vojákům, ať válej sudy a oni se budou povalovat na zemi. Ze strany na stranu. Ach jo. A je. Oh, a další vlna. Oh no, to není dobrý. Balisto, pal. Ty král. Oh, shit. Uh-oh. Oh no. Oh no. Yes! Oh yeah! Oh no! Oh no! Uh-oh. Utíkejte! Tři rytíři. Už zdrhli? Ah, oni zdrhli. Srnaby! Srnaby! Oh, nejsou to sraby, oni tady ještě jsou, oh no, oh, to je tam vlna další, to je ten rudej měsíc, fakt že jo, on je rudej měsíc, oh shit. Oh, nechoďte tam blbouni. To je statečně Legolas, tyhle Legolasy, pal. Dobře on, dobře Legolas. Ty kráso. Tak to byl masakr. OK, fuj. Tak jo, balista tady taky udělala velký kus práce. Dobrá, peníze navalte. Hele, stavaři, nechcete náhodou jít jako stavět? Co? Co vy na to? Jsem vám tam zadal stavbu a vy nestavíte, ale... Chápete? Chápete to už? Stavte. Tak. Tady stojí. Tady stojí, normálně nic nedělají. Jak to, že tady stojí a nic nedělají, když mají tady stavět? Nebo tam jsou už dva? Aha, oni tady jsou dva, ok. Tak pojďte sem dva. Tak jsem blbej. Tak to je v pohodě, to jsem jenom blbej. Ok, bum bum bum. Jasný, napapej se. Lidi prachy, dejte prachy. Všichni. Tak, výběr od farmářů. Děkuju.
A jo, jedeme doprava vlastně, myslím, že jo. Doprava jedeme, že jo. Jo. Jedeme, ok, výborně. A co ty děláš? Ty děláš toho rytíře vlastně, ježišmarja. Ty si tam to furt zapomínám do prčic. Jeden rytíř, tak to je, teda stavař. Ty ale proč mám tolik stavařů mimochodem? Nepotřebuju tolik. Lučišníky potřebujeme. Tady toho rytíře mám. Mám, ok, mám tady rytíře. Tady je spousta. Spousta těch lučišníků. Nebo respektive teda luků, tady je spousta připravených pro lučišníky. Já bych potřeboval spoustu spíš lidí. To bych potřeboval. Dobrá, tak portál jsme zničili. Já si myslím, že další portál, co by tam měl být, je už jenom ten poslední, závěrečný. Tak uvidíme. Zdali tomu tak skutečně je. Tak. Zase hraje zlověstná hudba, to je jako další vlna, nebo co? To snad ne, ne? To snad ne. Tak. OK. Dobrá, tady je opraveno, tady se nám to celkem jako osvědčilo, to, co tady děláme. Teď bychom to mohli udělat ještě, tady bychom mohli upgradeovat tohle z toho. To by bylo fajn, to je hotovo. A útočí na nás zase? No, útočí na nás zase. OK. Zřejmě teda žádná chvilka oddechu pro nás. Ale tomu se ubráníme. Těmto chabým pokusům o naše dobytí. Tak vydáme se na průzkum. No, vydáme se na průzkum. Zdali pak je to hotovo. Tady je teda ještě zeď možná postavit. To by bylo dobré. Možná můžeme tohle pokácet. To je zbytečné tady. Možná můžeme klidně postavit i tohle. Tam je truhla s drahokama, mama. Oh, shite. Wow. Počkej, tady další portál, si děláte srandu. Kolik je tady těch portálů ještě? Ještě dva, jako jeden. Tenhle a pak ten hlavní. OK. Tak dobrý, tak musíme ničit ještě portál. Ty drahokamy, no ty já si vezmu a vezmu toho hermita tady. V tom případě. To je skvělá zpráva, ty bláho. Protože já bych na hermita jinak neměl, že jo? Já mám tři drahokamy, on stojí čtyři. Tak ty boží, ty bláho, ty boží. Postavte tady to, postavte tady zeď. Posouváme se, přesouváme se, postavte tady i tu balistu. Je postavíme. Ty bláho, ale nahnat sem toho blbouna, Hermina, to bude trvat teda. Bude teda trvat. No nějaká tráva tu zbyla, naštěstí boha. Jsem to málem přetěl. Jsem málem přišel trávu. Dobrý. Cool. Stavte dál. To se pozná, kdo byl bývalý lovec u těch rytířů, teďka jak je ten lučišník nebo kušník, tak vysypal spoustu peněz, tak to je jasný, že byl nově naverbován. Tak. Tohle je hezký, ale potřebujeme ještě tu další zeď. To bude stačit, ale už. Tyhle ty budou stačit. Já můžu vzít teleport vlastně. Můžu vzít teleport. V podstatě sem jenom stačí. Zatím takhle. A to nemusím brát dál, pač. Ten hermit je tady. Jen hermit je tady kousíček. Ty ne. Ty, pojď sem. Tak, výborně. Tebe jsem chtěl, jdeme zpátky, pojď sem. Jdeme. Máš práci. Tenhle není tak starý. Učil jsou taky stařešiny. Tenhle docela... mladý.
Tak, budeme muset příští den ještě vylepšit tu. No, výborně. Vylepšit... sypali peněz. Vylepšit zeď tam. Tady ještě uděláme tu věž. A bude paráda, bude vymalováno. Tak, zautočíme pak hnedka na ten portál. Teda už uděláme tu zeď. To jako každopádně. To jako každopádně. Tak, tady na nás zase útočí. Snaží se se čím síly stačí, ale hoří ještě. Uhoří dřív, než vůbec k nám dojdou. To je super. Co mi líbí. Ten se chvilku zastavil, otočil. Já nechci. Jen běž. Jen utíkej dál. Tak jo. Další. Opozdílec, ok. Jeden opozdílec. Počkej, ještě dál? Ještě štěká pes. Pejsek štěká. Tak, teď by to mělo být... Teď by měla být balista. Ano, výborně. Hermit se raduje. Já z toho mám taky velkou radost. Pojďme ale ještě vylepšit tohle. Ten kopíník přišel, to jako... Co jako? Nad ránem přišel. Chlapec pozdě, jako vždycky, že jo? To je jasný. Dobrá. Katapult je připraven s zápalnou bombou. Toho rozhodně využijeme. Ještě by bylo dobrý tak nějak zařídit, aby ten hermit odešel co nejdál odsaď. Protože on tady, on než se někam dostane, to je chvilka, jako to je opravdu, to trvá. Tohle bude hotovo, výborně, tady čekáme na tohle. Teoreticky, až to bude v poslední fázi, tak už můžeme poslat útok. Tak. Raz, dva, tři, aby to bylo co nejrychleji. Hotový, výborně, zeď je hotová. Jada, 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 hotovo, hotovo. Ta balista tady vzadu jako, něco možná zmůže, něco. Je daleko, ale... Lepší než drátem do voka asi, že? Drahokamy, jo, asi vezmeme. Jo, vezmeme, je dobrá. Tak, já nevím, jestli oni nějak reagují na ty bedny, když jsem, no, to by se brali, když kolem mě běží normálně, ale na druhou stranu. Tohle jsem je ještě jako neobjevil technicky, ale asi nějak nereagují na bedny, to by bylo. To už by bylo moc podivné. Dobrá, takže to je hotovo. Teď se vraťte všichni a braňte, chraňte. Mám dvě ty bomby? Myslím. A dovalte mi ještě jednu. Je tady jeden volný ten. Dovalte mi ještě jednu. Hermit by měl být už relativně daleko. Minimálně za druhou tady zdí. A určitě za třetí. Jo. Tři zdí máme. Blízko sebe, to je ideální, hele, lepší to být nemůže, máme tady blízko budovu. Tak pojďte, co ten stavař tam? Kam jdou? Ježiš, on má to? On nemá... To nemůžu vzít kvůli těm drahokamům, dobrý, už. Co ten stavař tam dělá, jako na kraji? To je blbec normálně. Oh, hezká balista, nádhera. Počkáme na ten bonus, až přijdou ty velký hnusáci. Teď. Útok. Nice. Lítající ani nedoletěli. A je. Ta balista... Oh no. Oh no. Vydrž zeď! Shit, ok. Fuck. Balisto, musíš nás chránit. Palte, lučišníci! Palte! Ok. Oni nám kupují čas. A tady máme druhou balistu aspoň. Oni nám kupují čas. Počkejte. Teď. Pal.
Výborně. Tak. Zničení. No, jako ty vlny každodenní jsou sice šajze, ale... No! Odkaď? Kde zase? To je vlna už noční, ne? Myslím, že... To už je noční vlna, mám takový pocit. To prčit. OK. Jo, jo. Ty kráso. To jsou akce normálně. Ty drahokamy se by tam zasekly jako fakt. Mimochodem ten pes furt štěká. A on štěká možná jenom jakože... Jakože ještě byli na mapě, ale už nejsou. Ok, ok, v pohodě, dobrý. Oh my god. Tak to bylo teda něco. To bylo něco. To byl horor. Katapult zničený zase. Ok. Počkejte, potřebujeme prachy. Za prvý. Potřebujeme hermita. Za druhý. Ale já potřebuji vybrat čtvrtý drahokam. A to máme u lodi, že jo? A loď je tady někde. Potřebuji naverbovat. Stavařů je docela dost, lučišníky. Luku je tady taky dost. Tady bude peněz. Se mi to tam nevleze vůbec. Ježišmarja. Jelen má dost, ok. Počkej, kam vede tenhle portál, doleva nebo doprava? Jestli nejsem jistý, každopádně, pane, dejte mi drahokam. Prum. Dík, máme 4, koupíme si hermita. Myslím, že vede doleva. Myslím, že ne, myslím, že kecám. Ok. Jo, dík. Díky, hoši. Díky, hoši. Mám to kam dávat teďka, ano, přesně, skvělá. Jo, výborný načasování máte, jste opravdu úžasný, já vám moc děkuju. Ty vole. Doufám, že přijdete taky, až budu mít prázdnej měšec, ale. Doufám taky, že přijdete. Tak, vlevo jsou všichni rytíři, to je v pohodě. Hele, jeden hermit, druhý hermit, kde je ten třetí hermit? Mi neříkejte, že jsem ztratil hermita. Ne. Co tady dělá tahle? Ne, počkej, doprčit, to jsem úplně špatně. Tahle. Tady je hermit. Tady ho máme. Teda tohle nový, počkej. Wait. Počkej, to já už jsem kupoval. Ježíš, kde byl ten hermit, kterýho jsem ne... Na předchozím ostrově byl hermit, kterýho jsem... Ježíšmarja, prčic. Ok, tak nic. Uložíme drahokamy, ano, v klidu, nic se neděje, je to paráda si tady takhle jezdit, každý to má rád. Můžu se tady takhle teleportovat, ještě tady skrz tohle, nebo to nejde? Je tady portál, tady není portál. Kde je tam ten portál, do prčic? Tady? Tady ještě jeden nějaký portál. Tady není portál, ok, ok. Tady musí být ještě jeden portál dozadu, ten vede k té lodi. Bych potřeboval očíslovat ty portály, nebo označkovat, nebo něco. Abych viděl, který je s kým, se kterým spárovaný. Minimapu bych potřeboval. Orientace tady, tyjo, to je něco. Tady měl být portál teda v tom případě. Ano, výborně, to je on. To je on. Tak, jsme u lodi. Paráda. Teď hlavně si omylem nekoupit loď. 1, 2, 3, 4. Tak. Skvělé. Tebe nepotřebuju. Tím pádem já pojedu na předchozí ostrov. Že? Tady nemáme akorát brouka, to mi je u zadku. A tady nemáme hermita. Tady koupíme hermita. A pojedeme zpátky. To není ani vyčíslovaný ty ostrovy. Není. 1, 2, 3, 4,
Au. A pak bude ještě větší au. Ok, dobrá. Tak, teď jsem rád, že jsme se v tom zorientovali. Fíha. Ok, jak se odsaď dostanu? Jaký je nejlepší způsob, jak se odsaď dostat z téhle strany? Asi sem, doleva a to bude ono. Ok, tady ty zdi to opravovat nemusíme, to je zbytečný. Tak, tohle, sem, výbordelně. Hele, tady je hermit, super. Díky, ale to se musí být úplně všechno, tak paráda, dobrá. Opraveno, to stejně nebylo zničeno, takže to nemají. Nebylo proč opravovat, každopádně katapult je potřeba. Děkuji. Postavte. Tak, a tady jsme připraveni asi teda zaútočit, že jo? Na už hlavní, počkej, už hlavní portál nebo co ještě děláme? Už hlavní portál. Jo, tady je to poslední portál, jsme zničili a výborně. Okay, cool, super. Tady fakt nejsou žádný lidi na tomhle ostrově, nebo tábory. Pejsku, odkaď ty si příběh. Tak. My vám koupíme... tohle. A já pak hnedka, jak tohle to skončí, ten útok, tak já pojedu na začátek a... zautočíme na ten portál. Tak, naloženo. Výborně, hoši, šup tam. Šup tam s tím soudkem, bachať vám to nebouchne v prackách. By nebylo hezký. Kdo by to pak uklízel? Já ne. Dobrá. Tak. Jsme připraveni. Nechybí někomu něco? Nějaká mince nebo něco takového? Vy rytíři vždycky se tváříte, že jste největší drsňáci světa a pak jeden zásah je po vás. Dobrá. Hele, slepice, co tady děláš? Tady nemáš co dělat, ne? Nemáš být mrtvá náhodou? Tady není žádný lovec. Tady je jeden lovec, který se schovává tady. Ale slepici ne a ne zabít. Hele, je nezabíjí ty slepice. Co možná naše ochočený slepice, ty máme asi na vajíčka. Ty nepůjdou do vývaru, ty půjdou na vajíčka. To je možný. Hele, nedivil bych se tomu. Útok na nás běží. Alarm funguje. Psí alarm. Hoří. Při obraně, jo, teď si tak říkám, při obraně před tím protiútokem jejich, když jim zničíme portál, je dobrý mít co nejvíc těch soudků, protože když střílíme normální shooter, oni to po nás házejí zpátky. Je, a vlastně já jsem chtěl jít zpátky, doprčic, a jsem na to úplně zapomněl. No nic, se kochám se tu útokem. No, a už je den. Patnáct. To jsou věci. Prosím, jednu bombu. Extra střelný prach, děkuji. Plup. Jdeme, hoši. Jdeme, utíkáme, jedeme. Nevím, kde tady furt beru ty nezaměstnaný, když tady není žádný zdroj nezaměstnaných. Možná to jsou ti, kteří přišli o práci při útoku a já jsem je nezaměstnal znovu. Asi, nejspíš. Tady tak potulujou. Kde ta bomba? Může jít bomba se mnou portálem? Asi ne, co? Ale tihle jdou za mnou. No, my počkáme si na tu bombu, hoši, co vy na to? Asi si na ní počkáme tady. Pro jistotu vám tady přiřadím ještě jeden soudek, pač.
co když to nestihneme včas, že jo? To je jaký možný. Nevím, jestli máme toho kopínka, tak pro jistotu ještě dalšího verbujeme. Oni jsou stejně lepší dva. Já mám teda upřímně radši dva. A bomba nikde, čeče. Já doufám, jako, že nebude muset jít příští den až. To by nebylo hezký. Mám jít naproti se podívat, kde... Už je tady aspoň. Hej, není ještě ani tady, ty bláho. Hej, doba. Bombo. Kde jsi, bombo? Doufám, že se to nezrušilo, jakože za mnou nejde, když jsem já proletěl tím portálem. To je opravdu taková štreka. Aha, ok. Jaj. To je opravdu taková štreka. No my půjdeme až další den teda. Tady proběhne vlna ještě. Tří bláho. Hele, zpátky, pojďte zpátky, jde, vraťte to tam. To nejde takhle. Tady nemůžete pobíhat, když na nás budou útočit za chvilku. Ach jo, napapej se. Tak. A jdeme to bránit. Hurá, taková slabá obrana tady. Ten připravený kopíník tam. Vypadá, že je připraven na vše. Kde ta moje armáda? Tady, jajks. Pojďte hoši, ty, boha, tady, zdržujete všichni. Všichni mě zdržujete. Šup. Uf, uf. Akorát já musím být blíž, aby oni vůbec byli. Oh, katapult nějak střelil moc to. Moc dopředu. Hezké. Jdeme. Útok! Říkám... Útok! Povídám. Útok! S váma není žádná sranda, hoši. Jdeme. Já na vás počkám před portálem, jo? Tohle... Co je to len z toho? Nic, okej. Okay. Vypadá jako, že to něco je. To je nějaký patník, či co. Nějaký prostý patník na konci ostrova. Dávající na znamení nebezpečí přicházející z tohoto portálu. Už jste tady? Co ta bomba? Už jste tady taky? Tak jo, běžte první. Utok! To bude, předpokládám, čím dál tím horší a horší. A čím dál tím delší a delší tyhle ty boje. Si říkám jako, že bez těch vylepšených rytířů nemáte šanci asi. Možná jo, nevím. Ale vzhledem k tomu, že nemůžete ovlivnit jako množství těch rytířů, těch skupin, který sebou vezmete, že to je prostě dvě a čau, tak je to takový jasný, no, že ty obyčejný rytíři asi úplně stačit nebudou. Pač ty snesou daleko méně zásahů, daleko méně. A říkám si, že tenhle ten borec, co vylepšuje, co je jakoby povzbuzuje, aby dělali větší poškození, tak ten je taky jasný. To je taky prostě jasná volba asi. Jak rychle se s ním, jako, jak rychle se prosekám tímhle, že, nebo prostřílim těma hnusama tady. To je hned, ty bláho.
A další ty krásy, wow. Víc a víc a víc jich je. Tak. A poslední je tohle z toho. OK. Jestli ta bomba zasekne? Ještě dál? Až k tomu musíme jít asi, že jo? Oni možná střílejí taky rychleji, ty lučišníci. Ještě ne. Až tady. Musí přímo k tomu, úplně, přímo do prostřed. Utíkejte, zdrhejte, bouchnete. Se nedá doběhnout. Ten můj jelen už nemůže. Mě zajímá, jestli to bouchne. Vždycky jako v momentě, kdy já jsem u toho portálu, u východu, anebo jestli to je nějaký časově jako, jste načasovaný, jakože to může bouchnout vlastně i když jsem, když tam zůstanu třeba. Zvláštní, že to dělá takhle jako závěrečnou rekapitulaci po každém ostrově. Možná. To pomalu vypadá, kdyby ta hra skončila už, ale no, to je ten ostrov. Jenom 5 farmářů tady. Jenom 5 farmářů. Tak to jo. No proto. Tak, naverbujeme zpátky tyhle ty nahatý chudáky. A dobrá, a jsme hotoví tady. Juhu. Paráda. Ostrov číslo... Ostrov číslo 4, ano, 4 je hotov, tak. Výborně. Zničeno, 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 zničeno. My se musíme vrátit na ostrov číslo 3 teďka pro toho hermita. Na... Hele, on může žrát v lese. What? Co neviděl? Možná na určitých místech jenom. No, vrátit se na trojku pro hermita. A pak jdeme na 5. Z tohohle videa je to ale vše, já vám moc děkuji za pozornost, díky, že jste sledovali tohle video ze The Kingdom to Crown z DLC Deadlands, blížíme se, pokračujeme, pokud se vám video líbilo, dejte like, napište komentář a my se jako vždy uvidíme zase někdy příště. Tak čau.